Dobrý den, vítáme vás u strhujícího mače Čechínové S Kosíček. A jdeme, dámy a pánové. Čechy dělá kombo a nepovedlo se mu, ale dává nádherný trik. Piče, vole, Marie, vole. Ano, a je v dalším kole, dámy a pánové. Že by i dál postoupil? Ej! Ano, a Čechíno postupuje i do dalšího kola. Země. Den země dáme. Dáváme tyhle srovny. Čech si zkusí dát země kouli, dámy a pánové. Dáme den země. No, tak už ne. Ano, a další kombíčka dělá a nepovedlo se. A jde dál. Co je, vole? Udělal země kouli místo toho, co měl udělat. Je to prostě negramot. Ano, a postupuje pomaličku dál. A je tam, dámy a pánové. Teď si dám země kouli. Ano, země koulíčka. Země taky bude kulíčka. Tady jdem. Ej. A ještě zlatá na závěr. Já jsem to přetočil. Oh, ten byl. Tak teď se mi nějak nedaří. Točíš to? Jo. Že by Čech vyhrál? Je to tam? Ještě mám, jo. Ještě mám nějaký trik, jo. Chci máš jedno kolo, kamaráde. Ej, pojď si! Já musím ještě udělat tohle. To jsou skilly, vole. A ještě jeden pohár. Dostane i poslední pohár. Bojuje o zlatou kopku. Jají! Dam. Do prdele. Proč mi to nejde? Země koule mu teďko nevychází. Buah! Nervivky. Píšu koule, vole. Jaj! A teď si může A takovat. teď vítězný tricking. No, prostě mu to nevychází. Piču získal korunku. A jak si to užívá? Jo! Je tam! A koukněte se na něj. Blázen jako sviň.